Dobrý den, vítejte zpět, vítejte u páté přednášky z matematiky. Udělejte si pohodlí, máme zase před sebou hodinu a něco studia, záleží na tom, jak často si budete uh, to video zastavovat, jestli si ho pustíte třeba zrychleně, jestli nějaké pasáže vám budou stačit přečíst v textu a nějaké pasáže přeskočíte. Udělejte si prostě pohodlí pro studium a jako obvykle nemusíte celé video zhlednout v jednom kuse, dělejte si pauzy, tak jak je vám to milé. Pátá přednáška z matematiky, pořadí druhá přednáška o integrálech. V prvních třech přednáškách jsme poznali derivaci jako matematickou operaci, která nám dokáže z časového průběhu nějaké veličiny zjišťovat rychlost, z jakou se ta veličina mění. A integrál funguje naopak, takže on vlastně z těch změn poloh, které probíhají nějaký rychlostí, tak dokáže vyčíslit celkovou změnu polohy za nějaký daný čas. Čili z rychlostí, z jakou se mění nějaká fyzikální veličina, nám dělá změnu té veličiny. Ta rychlost, nejčastěji nejpřirozenější, je asi si představit rychlost, jak se něco mění v čase, ale může to být klidně rychlost, jak se něco mění v prostoru, čili jestli to roste nebo klesá strmně nebo pozvolná. Potom teda ta derivace vám vlastně počítá z prostorového průběhu nějaké veličiny, vám počítá strmost, přesněji matematicky e, směrnici tečny. A integrál funguje naopak. Z toho, jak prudce v každém tom bodě funkce roste nebo klesá, vám dokáže vypočítat, jaký je celkový nějaký navýšení nebo pokles na intervalu. Konečné délky, které máte dopředu zadaný. No a dnes na to navážeme. Ukážeme si nějaké vlastnosti toho integrálu. Některé budou samozřejmý, jako třeba, že když na zastejný časový interval srovnávám dva procesy a ten jeden probíhá větší rychlostí, tak ta změna. U toho procesu, který probíhá větší rychlostí, je větší. To si myslím, že e, není nic proti selské logice, naopak je to velice očekávatelný výsledek a e, my si ukážeme, že platí obecně pro integrály, které právě tady tuto změnu e, vyjadřují, jo? čili že tam není žádné překvapení. Naučíme se taky mimo jiné zobecnit aritmetický průměr. Aritmetický průměr ze střední nebo z základní školy známe pro konečný počet čísel. Třeba když máme 10 čísel, tak všechna sečteme a ten výsledek vydělíme deseti a máme nějaké číslo, které leží tak někde zhruba mezi těmi 10 tak někde zhruba uprostřed, v jakém smyslu, no, že to je přesně teda ten aritmetický průměr. A toto si uh, teď zobecníme v dnešní přednášce na veličiny, které se mění spojitě. Čili veličiny, které jsou zadané ne pro konečný počet nějakých bodů a mění se po skocích, ale veličiny, které jsou zadané jako funkční předpis na nějakým intervalu. Uh, výsledek určitého integrálu je číslo a my se dneska naučíme to číslo numericky odhadnout podle lichoběžníkového pravidla. Ukážeme si, že výpočet v jedné proměné integrálu, pokud by byl složitý, tak se dá převést do výpočtu v nějaké jiné proměné. Ukážeme si substituční metodu. A ukážeme si taky, že integrál je cesta k zavedení nových Funkcí. K zavedení funkcí, na který jsme doteďka vlastně neměli moc šancí si sáhnout. Doteď jsme tak asi skoro vždycky pracovali s funkcemi, kterým jsme v první přednášce dali název elementární. Zhruba řečeno, nebo zjednodušeně řečeno funkce na středoškolské kalkulačce a všechno, co z nich udělám pomocí konečného počtu operací mezi funkcemi. Říkal jsem, že tohle pokrývá naprostou většinu potřeb, který běžný člověk a běžný inženýr má, ale existují i nějaké funkce, které jsou mimo tady tuto třídu elementárních funkcí. Můžou to být třeba nekonečné řady, anebo dneska uvidíme, že to můžou být integrály, které jsou funkcemi horní nebo dolní meze a protože z minula víme, že když integrálu prohodíme meze, tak on jenom změní znamínko, tak se většinou pracuje jenom s jedním, takže my poznáme integrál jako funkci horní meze. No a v průběhu přednášky si taky budeme ukazovat některé aplikace. Místo, kde najdete tu přednášku, je tradiční a já to přidám i do popisku videa. Zápisky, které vznikly a budou vznikat, tak zase překlopím do PDF a taky budou dole v popisku videa a můžeme si představit ty jednotlivé myšlenky. Tak, tady mám ještě jednou zdůrazněno, že integrál není potřeba vždycky, když rychlost přepočítáváme na změnu. Pokud se něco děje konstantní rychlostí, tak tam není co řešit, a tam nám stačí rychlost vynásobit s tím, jak dlouho ta změna probíhala, a budeme mít celkovou změnu. Ještě jednou, to je za předpokladu, že ta rychlost je konstantní. Potom není co řešit, použijeme normální součin. Ale jakmile ta rychlost přestane být konstantní, tak potom místo toho součinu se musí použít integrál. A to je to hlavní kouzlo nebo tenhle, to hlavní místo, kdy se objeví integrál v popisu biologických nebo technických, fyzikálních dějů, jevů, procesů. Prostě kdy se objeví integrál v nějaké aplikované vědě mimo matematiku. Ta změna... Pochopitelně teda musí být definovaná počátečním a koncovým okamžikem a to jsou právě začátek a konec, dolní a horní mez toho integrálu a tady ten integrál je určitý integrál. A víme, jak se počítá přes neurčitý integrál a e, vezmeme rozdíl funkčních hodnot v horní a v dolní mezi, čili vlastně nárůst té primitivní funkce na tom intervalu mezi začátkem a koncem. Typický případ, kdy se objeví integrál mimo matematiku v nějaké aplikované vědě, nazíraný trošku z jiného úhlu pohledu, je tady. Máme nějakou aditivní veličinu. V případě konstantních parametrů tu aditivní veličinu počítáme součinem. To je třeba naakumulovaná nějaká změna. A v případě nekonstantních parametrů ten součin nahrazujeme integrálem. Velice jednoduchý geometrický příklad je obdélník. Jakožto obrazec, který je pod grafem konstantní funkce, když počítáme jeho obsah, tak to je jednoduché vynásobíme délky stran. Čili když ten obdelník je na intervalu od A do B, tak tato strana má délku B minus A. Když tady toto je velké F, tak tato strana má délku F a stačí vynásobit a máme obsah toho obdelníka. A obsah je přirozeně aditivní veličina, protože když chci určit obsah nějakého obrazce, tak můžu ten obrazec rozdělit na několik kousků určit obsah každého toho kousku a potom sečíst. Taková aditivní veličina se z pravidla počítá právě tímto součinem v případě konstantních parametrů a v případě nekonstantních parametrů, tak jak jsme si to říkali tady, ten součin se musí nahradit integrálem. Integrujeme tu veličinu na tom příslušném intervalu. Čili například pokud by ta funkce F přestala být konstantní, to znamená měnila by se, tady mám třeba nakreslenou rostoucí funkci, tak obsah toho, co je tady vyšrafováno, obsah té množiny pod grafem funkce L, tomu se někdy říká křivočary lichoběžník, protože tyto dvě strany jsou rovnoběžné Toto je úsečka a kdyby tady toto bylo taky spojený úsečkou, tak máme lichoběžník postavený na stojato. Jo? A když je tato, tento bod s tímto bodem spojený ne úsečkou, ale křivkou, tak se tomu říká křivočarý lichoběžník a obsah toho křivočarého lichoběžníka počítáme integrálem. Pro koho by ten skok od součinu k integrálu byl příliš velký, tak může vlastně zopakovat to, co jsme měli v definici Riemannova integrálu na sčítání různých příspěvků. Představme si, že bychom kdy při určování tady tohoto obsahu pod křivkou postupovali tak, že tady si vybereme kousíček, tento, šířky nějaká změna v proměné x, delta x, výška bude funkční hodnota v tom bodě x to znamená ten příspěvek k tomu obsahu, tady toto, což je pro malé delta x v podstatě nerozlišitelné od obdelníku, tak spočítáme součinem. Tahle strana to je funkční hodnota v bodě x, krát tahle strana to je změna v tom x. A když takovéhle kousičky navršíme za sebe a všechny posčítáme, tak budeme mít celkový obsah. Ale my to potřebujeme nasčítat spojitě, čili místo toho součtu konečných kousků v limitě to delta x stáhneme k nule, to znamená, že těch kousků bude nekonečně mnoho, ta suma se změní na integrál, místo delta x bude dx proměnná přes kterou integrujeme a. Pochopitelně musíme mít v patrnosti, odkud, pokud se to x mění, dolní a horní mes. Možná ještě na ukázku, když by to. F bylo konstantní, to znamená, když by tady tohle bylo vodorovný a ten obrazec by byl obdélník, tak se to F dá ze všech těch sčítanců vytknout. Tady potom bude suma těch kousičků, to znamená, že to bude délka toho intervalu od A do B, to znamená B-A, minus a máme klasický obsah obdélníka. Jo? Čili v těch jednoduchých uh, případech se to redukuje na to, co perfektně známe, no a v těch uh, nových případech tam právě. Uh, figuruje ten integrál na místo součinu anebo na místo konečné sumy. A takovou ukázku, kterou jsme si ukazovali minule, tak ještě na připomenutí, tady mám hráz, která drží vodu, tady je hladina, to znamená, když jsme v hloubce H, tak tam tlak je HROG, když ten tlak vynásobíme obsahem, tak budeme mít tlakovou sílu, aby jsme to H, mohli použít, tak musíme vzít prostě místa, kde to H je stejný, to znamená takovýhle vodorovný pásky. A když ten vodorovný pásek bude vysoký delta H, tak a šířka té přehrady L, tak obsah bude L krát delta H. A celková síla bude součet takových jednotlivých příspěvků od těch jednotlivých pásků. Každý pásek bude v jiné hloubce, to znamená, u každého toho pásku bude jiná ta hodnota H, to znamená, že ty pásky, které jsou dole, tak ty se vlastně uplatní víc. Tak pochopitelně je tam větší tlak. A když budeme chtít mít celkovou sílu, tak tady tyto vzorečky posčítáme přes všechny ty možné vodorovné pásky. A když to budeme chtít posčítat spojitě, tak místo té sumy vezmeme integrál, místo toho delta H vezmeme integrál přes proměnou H, čili tam bude diferenciál DH, označení té proměné, přes kterou se integruje, a to H bude tady v těchto mezích, to znamená od 0 do H, od nuly do velkého H nebo od velkého H po nulu podle toho, jestli si tam chcete pohlídat znamenko nebo jestli vám to je jedno a jestli vám jde jenom o velikost. Tak na úvod ještě jednu aplikaci. Zkusíme si vysvětlit, proč trubky, které jsou natlakované, mají tendenci praskat tak, jak je to tady na obrázku naznačený podélně a proč nepraskají po obvodu. Je to jednoduchý důsledek fyziky materiálu a aby jsme to dokázali spočítat, tak budeme potřebovat integrál. Jako model tady máme tlakovaný válec, sprej nějaký. Když bychom chtěli spočítat napětí, který se snaží ten materiál roztrhnout takhle, tak potřebujeme sílu na jednotku plochy. Plocha je kruh když bude poloměr R, tak obsah je PR na druhou, tlak na to dno, když je P, tak celková síla je P krát PR na druhou. Kolik je tam materiálu, tak když poloměr je R, tak obvod je 2PR, když užka materiálu je T, tak 2PR krát T je plocha plechu, který je tady, když to Takhle říznem. To znamená, to je ten plech, který drží ten materiál, aby se neroztrhnul tímhle způsobem. No. Čili tohle to je ten podíl, je potom to celkové napětí, který se tam snaží udělat trhlinu v tomhle směru. Jak je to s trhlinou, která je podélná, jo, s takovouhle trhlinou? Tady už to je složitější. Když bychom si představili řez tím válcem, tak tady ho mám, tak v tom řezu vidím vlastně výška té plechovky, to by byla L, tloušťka toho plechu T, čili ten materiál, který se snaží zabránit tomu, aby se ta plechovka roztrhlá. Tímto způsobem tak ten materiál má obsah L krát T krát 2. Dva obsahy obdélníku Jaká je ta celková síla, která se to snaží roztrhnout? No, to už je složitější. To už je složitější proto, že síla působí, tady to mám zase takhle jako březu. síla působí vždycky kolmo na uh, povrch té plechovky. To znamená, že v tomto místě má jiný směr než v tomto místě a jiný směr než v tomto místě. A takhle když jdeme po té jedné polovině plechovky, jak to máme březu. Tady a tady je ten materiál, který nám to drží pohromadě, tak musíme vlastně plynule posčítat jednotlivé příspěvky spojitě se měnící veličiny. Jak se to konkrétně dělá, tak to si třeba můžete přečíst v té prezentaci. Já teď pro začátek nechci unavovat nějakýma detailama, abyste, aby vám zbyla síla na to důležitý, na to podstatný, ale klidně se po přednášce k tomu vraťte, anebo jestli vám bude stačit potom vědět ten výsledek, tak počítá se to integrálem, který jste před chvíličkou viděli, a síla, která se snaží tu plechovku roztrhnout tímto způsobem, jo, či tohle je ta trhlina a tohle jsou síly, které tam způsobují to napětí, které může vést k destrukci toho materiálu, tak takhle to napětí je dvakrát větší než napětí, které se snaží tu plechovku roztrhnout takto. To znamená, že opravdu plechovky nebo třeba starý zahradní hadice mají tendenci praskat v podélném směru. Takhle. Takže to byla taková nějaká nematematická odbočka, ale tady ty, tady ty aplikace bych řekl, že jsou uh, obzvlášť cený, jo, protože uh, ten výpočet integrálu za nás dokážou udělat počítače. Možná jste už si třeba zagooglili, jak se pomocí programku Sage nebo MATLAB ty integrály počítají a možná jste si kontrolovali třeba integrály, které jste počítali jako cvičení i v těch programcích, ať už třeba, abyste si ověřili, že ty výsledky jsou správně, nebo abyste si ověřili, že tam ty integrály dokážete zadat, nebo abyste si ověřili, že ten program je teda dostatečně schopný na to, aby ty integrály vypočítal. Tak a pojďme se teď na chviličku podívat zase na čistou matematiku, ale vždycky je dobrý si každou větu nějak zapamatovat slovně, jo? Ne, e, že bych třeba byl nějaký velký zastáncem stáncem nemotechnických pomůcek, který se snaží tím pomůcky nadspat všude, ale spíš je dobrý umět vyjádřit ty matematické věty i slovně, protože někdy se člověk třeba baví slajkem, ale taky bych chtěl, aby si rozuměli, aby třeba našli společnou řeč při řešení nějakého problému, ať už třeba biologického, nebo fyzikálního, nebo dřevařského. Uh, tak uh, myslím si, že je tak přirozený, že když máme stejný interval, dejme tomu třeba stejný časový interval, to znamená stejný začáteční a koncový bod a srovnáváme dva rychlosti, které, dva, pardon, srovnáváme dva procesy, které probíhají různou rychlostí, tak ten proces, který probíhá rychleji, tak ten vyvolá větší změnu. No, Geometricky bych se na to mohl kouknout tak, že mám dvě funkce definované nad společným intervalem. Jedna je výš než ta druhá, a obsah toho, co je vyšrafováno pod tou, co je výš, je menší než obsah toho, co je vyšrafováno pod tou, co je níž, když se na to koukneme čistě geometricky, protože ten integrál, kromě toho, že vyjadřuje. Velikost nějaké e, změny, tak taky se dá interpretovat čistě geometricky jako obsah křivočarého lichoběžníka. Tak, toto prosím pl, e, platí e, čistě obecně. Když mezi dvěma funkcemi f a g na nějakém intervalu platí tady tato nerovnost, tak stejná nerovnost platí pro integrály z těch dvou funkcí. No a operace no, funkce, která zachovává pořadí e, vzorů i pro obrazy, tak to jsme v první přednášce dali název rostoucí funkce. A tady vidíme, že to je něco podobného. Jo? Jenom teda s tím, že na vstupu je nerovnost ne mezi dvěma čísly, ale mezi dvěma a, funkcemi. A to, co aplikujeme na obě strany nerovnice, tak není zobrazení, který z čísla dělá jiný číslo, ale je to zobrazení, který z funkce dělá nějaký číslo. Jo? Ale jinak je to totéž, čili tady tato vlastnost se zpravidla interpretuje tak, že ten integrál je monotonní vzhledem k funkci, nebo přesněji rostoucí vzhledem k funkci. Jo? A protože integrál z nuly je nula, to by se dalo třeba slovně vyjádřit tak, že pokud se nějaká veličina mění nulovou rychlostí, tak se nemění. Tak hned máme důsledek, že integrál z nezáporné funkce je nezáporný. Prostě tady za to g dosadíme nulu a integrál z g bude integrál z nuly, to je nula. Když chceme určit změnu nějaké aditivní funkce, na intervalu od A do B a dejme tomu, že bychom z nějakých důvodů potřebovali to A a B odseparovat, aby to nefigurovalo současně, jakože to jsou meze. Tak se to dá obejít tak, že vypočítáme změnu od A do C a od C do B a ty změny sečteme. Představme si třeba veličinu, která se mění celý týden a ten nárůst za týden dostaneme tak, že vezmeme nárůst od pondělí do středy a přičtem k tomu nárůst od středy do neděle. No, zase není to určitě nic proti logice, myslím, že jste s tím, že ty integrály mají tady tyto vlastnosti, takže myslím, že s tím jste určitě spokojení. Když bychom chtěli nějak slovně tady toto vyjádřit, tak se tomu říká aditivita vzhledem k integračnímu oboru. A kdybychom to chtěli geometricky nějak okomentovat, tak když chci obsah tady toho celého, co je pod grafem té modré funkce, tak se to dá vypočítat tak, že vezmu to, co je vyšrafované červeně a nebo obsah tady k tohoto, když potřebujeme, tak se to dá spočítat tak, že vezmeme obsah toho, co je vyšrafováno červeně, čili od A do C a potom tady nahoru a obsah toho, co je vyšrafováno oranžově, čili od C do D, potom tady nahoru, takhle a takto. Ty dva obsahy, když sečteme, tak budeme mít ten celkový. Jo, zase e, víme, že obsah tímhle tím způsobem funguje, a je teda prima, že takhle funguje i ten matematický nástroj, který ten obsah vyjadřuje. E, další zajímavou, dalším zajímavým pojmem souvisejícím s integrálem je, střední hodnota, nebo někdy se tam to, ta role integrálu zdůrazňuje a říká se integrální střední hodnota. To nastane, nebo nutnost použít tady k tento pojem nastane v případě, že potřebujeme zprůměrovat nějaké hodnoty, které jsou spojitě rozloženy na nějakým intervalu. Představme si třeba následující scénář. Tady mám na vodorovné ose vynesenou teplotu a tady mám pro různé materiály e, e, teplotní vodivost. Jo? Čili to je ta konstanta uměrností, kterou jsme třeba použili ve Fourierově zákoně v první přednášce, která nám dokázala. E, gradient teploty, čili nějakou nerovnoměrnost v rozložení teploty, přepočítat na tok tepla, čili tok, který mě vlastně uh, ty nerovnoměrnosti v rozložení teploty vyrovnává. Tam jsem pracovali jako s konstantou, tady s, to, s, to, s touto veličinou, ale ono se ukazuje, že při různých teplotách pokud se ty teploty teda liší opravdu dramaticky, tak hodnota té konstanty může být jiná. jo? Čili je to konstanta, materiálová charakteristika závislá na teplotě. No, toto není úplně tak uh, uh, ojedinělý případ. My máme ty materi materiálové konstanty rádi, protože uh, viděli jsme třeba v přednášce věnované lineární aproximaci že všechny ty konstitutivní zákony, které říkají, jaká je materiálová odezva na podnět, jsou vlastně lineární aproximací a proto Fikův zákon, Darcyho zákon, Fourierův zákon, Ohmův zákon, který jsme tam ještě měli, Hukuv zákon, mají všechny podobu přímé úměrnosti. Je tam vždycky nějaká materiálová konstanta. A my jsme strašně rádi, že ty závislosti jsou tak jednoduchý, že na té materiálové konstantě trváme i v případě. Že se ta materiálová konstanta e, mění v závislosti na vnějších podmínkách. Jo? Čili ono to je potom trošku jako takový e, nesmysl, jako takový protimluv, jakože konstanta, která se mění. Tak můžeme si třeba myslet ne konstanta, ale materiálová charakteristika, která se mění. A pro některé materiály e, ta změna není třeba moc velká, ale pro některé materiály ta změna e, může být relativně. Významná, tak já bych potom potřeboval, třeba když budu vědět, že jsou na intervalu od, 6 do, od 600 do 1000 Kelvinů a že pracuji s heliem, to znamená, že mám tady tuto křivku, tak bych potřeboval mít nějakou průměrnou hodnotu té konstanty na tom intervalu. A tohle je právě jako dělané pro integrál a prostřední hodnotu, protože jak vlastně funguje aritmetický průměr. Já to tady k zkusím e, připomenout. Když mám aritmetický průměr, třeba třech čísel ABC, tak je sečtu a vydělím třema. A když e, nemám tři čísla, ale nějakou spojitě rozloženou funkcí, tak ten e, in, součet se nahradí integrálem a to, co je ve to bude délka toho intervalu, přes který se integruje. A tohle to přesně je definice střední hodnoty. Má ta střední hodnota taky jednoduchou geometrickou interpretaci. Když mám nějakou funkci, která se mění na intervalu od A do B, tak Střední hodnota je takový číslo, který když vezmu v, té, v tom místě, kde je ta střední hodnota vodrovnou odrovnou funkci, tak ten obsah toho, co mě tady vyjde pod tou odrovnou funkcí, ten obsah lichoběžníka, bude stejný jako obsah tady té modře vyšrafované množiny. Obsah té modře vyšrafované množiny je integrál z F a ten bude stejný jako obsah tady toho obdélníka. A když chci výšku toho obdélníka, tak musím vidět délkou tady této strany. Když ta strana je od A do B, tak délka je B minus A. Jo, čili zase najednou už nám ta střední hodnota, věřím, připadá, že je sestavená naprosto logicky. Jo? A speciální případ, který se hodí si pamatovat, když by ta funkce se měnila na tom intervalu od A do B, Lineárně, jo, čili když by grafem byla e, přímka, tak ta střední hodnota vyjde úplně stejně, jak kdyby jsme spočítali e, aritmetický průměr těch krajních hodnot. Jo, to se taky někdy hodí pamatovat, čili e, vezmeme e, FA plus FB lomeno dvěma když se to potom, tady je to napsaný pro rovnost mezi tímto lichoběžníkem a tímto obdélníkem a když se to viděli ještě tím B minus A, aby jsme teda opravdu měli tu střední hodnotu, tady, tak tam zůstane to FA plus FB lomeno dvěma. V některým z cvičení to výhodně využijeme, jo, a myslím si, že Jo, sice střední hodnota teda je definovaná tady tímto vzorcem, čili možná, když uh, vidíme pojem střední hodnota, tak tam naskočí, aha, budu počítat integrál, ale když ta funkce, z které počítám tu střední hodnotu, je lineární, tak nemusím jít vždycky s uh, dělavou koulí proti mouše. Když se to dá spočítat jednoduše, tak to tak taky uděláme. Jo? A jednoduše se to dá spočítat, když ta funkce F je lineární. Tady je třeba ukázka toho, jak by to vypadalo, když bychom to teda použili pro tu materiálovou konstantu, pro tu tepelnou vodivost, nebo měrnou tepelnou vodivost, co jsme měli tady jako motivaci. Jo a tady je ukázka výpočtu. Vlastně se nám střední hodnota Redukuje na výpočet určitého integrálu, a potom ještě vydělíme délkou toho intervalu, když ten interval je od 0 do dvou, tak musíme vydělit dvěma, a to si myslím, že bude dostatečně pokryto ve cvičeních. Tak se když tak koukněte na ta příslušná videa. A tady mám třeba jenom. Vypočet, jakým příkazem bych třeba přinutil program Sage, aby mě tu střední hodnotu vypočítal. Není tam speciální příkaz pro střední hodnotu. Musím teda říct, jaký integrál chci počítat, na jakým intervalu a čím to chci vydělit. A protože ta proměna X tam je předdefinovaná, tak jsem nemusel dělat to, co jsem dělal obvykle v těchto situacích, že jsem si na prvním řádku nadeklaroval proměné. To mě tímto odpadá. Tak pojďme dál na další situaci, kdy využijeme ten integrál. Budeme počítat práci při vytahování řetězu. Práce ze střední školy, ze středoškolské fyziky, je definovaná jako součin síly a dráhy. Když ta síla je konstantní, působí ve směru pohybu a uh, způsobí pohyb po dráze S. No jo, ale když třeba uh, mám, ať už přes roh nebo přes nějakou kladku, vytahovat řetěz na střechu budovy, tak já čím víc ten řetěz mám vytažený, tak tím menší je ten kus, co mě vysí dolů a to znamená, že tím menší silou vlastně ten řetěz působí, nebo tím menší síla gravitační působí na ten volně vysící konec řetězu a tím mě stačí menší síla tady, abych táhl ve směru doprava a ten řetěz vytahoval. Jinými slovy, to, co normálně, v uvozovkách normálně, počítáme jako součin dvou konstantních veličin, jedna, druhá, teď už bych e, specifikoval, co se myslí tím normálně, za konstantních parametrů, tak najednou se mě v tom součinu jedna z těch veličin bude v průběhu toho děje měnit. Jo? A to je přesně ta situace, kdy já ten součin musím nahradit integrálem. Čili pokud máme sílu, která je proměná, tak e, Práci nepočítáme jako součin, síla krát posunutí, ale jako integrál z té celkové síly přes tu e, dráhu, kterou překonáváme. Tak pojďme si to e, projít teda podrobněji podle toho, jak je to v té prezentaci. Ze střechy budovy o výšce 50 metrů vysí řetěz dlouhý 30 metrů, jeden metr řetězu váží 2 kg, vypočítáme práci potřebnou pro povýtažení řetězu o 10 metrů a práci potřebnou pro úplné vytažení řetězu. Víme, že síla je hmotnost krát tíhové zrychlení, síla, která působí na těla v tíhovém poli země. A víme, že práce je součin síly a posunutí. A víme, že když ten řetěz vytahujeme, tak ta síla není konstantní. To znamená, že ten součin musíme nahradit integrálem. To znamená, že tu práci budeme počítat ne jako sílu vynásobenou tou drahou, ale jako sílu zintegrovanou přes tu dráhu od počátku do konce, čili uh, od uh, nějaké té počáteční délky řetězu, která vysí po tu koncovou. A hmotnost krát tíhové zrychlení, aby jsme měli uh, tu sílu vyjádřenou jako funkci toho, kolik nám vysí toho řetězu dolů, tak potřebujeme ještě převést do té proměnné H, no a to je jednoduchý, když víme, že jeden metr řetězu váží 2 kg, tak ta veličina 2 e, kg na metr, to je e, lineární hustota toho řetězu, označíme si ji třeba, a, e, třeba tau, tak to znamená, že ta e, síla potom bude délka toho, co vysí z té budovy, vynásobená tou lineární hustotou, to znamená, kolik kilogramů mě vysí z té budovy směrem dolů a když to pronásobíme tíhovým zrychlením, tak máme, jak velkou silou je ten řetěz přitahován k zemi. A to je ta síla, kterou my musíme překonat. Když ten řetěz vytahujeme, tak ta délka se zkracuje, to znamená, že změna toho H, kolik mě vysí dolů z té budovy, je záporná. A kousíček po vytažení o nějaký delta H, o nějakou změnu toho delta H, tak se vlastně vypočítá tak, že tu změnu to povytáhnutí to minus delta H, vynásobím s tou silou, jo? tak jak je to tady. A bude mít nějaký příspěvek k té uh, celkově vykonané práci. A teď bychom, bychom to posčítali přes drobný kousičky toho delta H. Úplně stejně, jak jsme to ukazovali v definici Rimanova integrálu. A vlastně viděli bychom, uh, to co jsem tady říkal, že platí obecně, že nám potom. Ten výpočet přejde na integrál. Čili integrál od H1 do H z minus, protože teda vytahujeme, to znamená, ta délka se zkracuje, h krát Tau krát G, dH. A když se tam dosadí ty konkrétní hodnoty, tady je to vypočítané pro obecný H1, H2 a po, po, můžeme to spočítat i pro ty naše konkrétní hodnoty. Tak dosadit konkrétní čísla do toho vzorce by jsme dokázali, ale já bych spíš se snažil uh, najít nějakou slovní interpretaci toho, co mě vyšlo, aby potom člověk mohl v té slovní interpretaci třeba mít nějaký záchytný bod pro řešení podobných situací. Tak to H1 plus H2 lomeno dvěma, když si H1 na druhou minus H2 na druhou upravím podle vzorečku uh, a na druhou minus B, na druhou je A minus B krát A plus B ze střední školy, tak dostaneme tady tohle, a to H1 plus H2 lomeno dvěma, tak to je vlastně, když dejme tomu tady tento konec, bychom vytáhli, povytáhli, čili toto se objeví na, na střeše, o, o to, ten tento konec, tento konec se přesune sem a vlastně všechno se posune o tolik nahoru, tak tady k to jedna polovina z H1 plus H2, tak to bude přesně tady ten prostředek to H1 minus H2 je vlastně o kolik metrů to vytahujeme, to bude délka tady tohoto. Když to H1 minus H2 vynásobíme lineární hustotou, tak máme vlastně kolik kilogramů jsme vytáhli na střechu. A když to kolik kilogramů vytahujeme na střechu, vynásobíme tihovým zrychlením a tím, jak to jedna polovina H1 plus H2, je vlastně jak je daleko tady k odsud na tu střechu, čili o kolik to posuneme, tak budeme mít vlastně potenciální energii. MGH. Jo? Čili tady tohle, to je vlastně ta, ta práce, kterou vykonáme, tak je vlastně potenciální energie toho kousku, který mě tady přestane vyset z té střechy. A Potenciální energii spočítám tak, že vlastně celou tu hmotnost toho kousku jak kdyby zgrcnu do středu do těžiště. Či to už teď začínáme chápat, proč v té fyzice je tak důležitý a zajímavý pojem těžiště. Zkuste si to třeba ještě rozmyslet dál sami. Kdybyste potřebovali něco, tak se přeptejte v týmsové komunikaci nebo až se uvidíme u konzultace tady k této přednášce. Jo, pro nás je důležitý tady zhruba znát ten princip. Mám sílu, Působící po určité dráze, to znamená, že já dokážu spočítat práci, ale tento vzoreček funguje jenom pro konstantní sílu. A když ta síla nebude podle té dráhy konstantní, bude se měnit její velikost, jako v tomto případě, nebo v nějakém jiném případě by se třeba mohl měnit směr, tak místo toho součinu budu mít integrál. Tak, tak to je. Velice podobný třeba práce při čerpání vody, tam je to víceméně analogický, protože když mám nějakou nádrž, z které čerpám vodu, čili já ju nějakým čerpadlem potřebuju tu vodu dostat sem k okraji toho, té nádrže a potom ona sama připadne dolů, tak Některé části té vody tahám z malé výšky a některý, když už ta hladina klesne, a dejme tomu, čerpal bych z hladiny, tak některý části tahám z velké výšky. Čili třeba jeden liter, který odčerpám odsud, tak odčerpám s vynaložením menší práce než jeden litr, který odčerpám odsud. O, takže krajináři třeba práce, kterou je potřeba vykonat na vyčerpání rybníka, aby jsme viděli, jak, vysoký čerpadla, jak silný čerpadla nasadit. Tak pro projděte si to sami, je to hodně analogický tomu uh, příkladu na uh, vytahování řetězu na střechu. My se zase vrátíme, uh, my se zase vrátíme k tomu výpočtu práce. Představte si, Následující scénář. Mám zahradnickou firmu, která vytáhla paře, s malotraktorem ho odtáhla o 20 metrů bokem, čili posunutí by bylo 20 metrů a jak ho táhla, tak ten pařez tak nějak poskakoval a povedlo se třeba v některých okamžicích odhadnout sílu, která byla potřeba k tažení. Na začátku na to rozjetí 2,3 kN, potom 1,5 pak se to někde zaseklo, tak potom 2 kN, 3 kN, tam to možná nějak se zarazilo o něco a na konci dva. Já bych chtěl odhadnout tady z těchto dat celkovou práci, která byla vykonaná pro přitažení toho e, pařezu. No, tak práce je součin síly a posunutí. Ale ta síla se mění. Posunutí má vždycky po pěti metrech, to je prýma, ale ta síla se mění na tom intervalu od 0 do 5. Se změnila z 2,3 na 1,5 kN. No, tak co já můžu udělat? No, Jediný, co mě tak asi jako napadne, že bych mohl zkusit, je, že bych vzal teda průměrnou uh, sílu 2,3 plus 1,5 lomeno 2 a tu použil pro ten posuv o prvních 5 metrů. Na posuv o druhých 5 metrů použiju průměr z 1,5 a 2,1. Jo, a je to zase z pěti metrů na 10 metrů, čili zase posun o 5 metrů. Jo? Mezi 10. a 15. metrem se ta síla mění mezi těmahle dvouma hodnotama, čili já zase, když vezmu jejich aritmetický průměr a vynásobím pěti, tak budu mít práci na tom dalším úseku. Jo? Tak to zní logicky, tak proč to neskusit, co asi komplikovanějšího tady k můžu vymyslet. No nic, budu mít hrubý odhad, ale pořád lepší než nic. Jo? A Čili když to napíšeme, tak dostaneme takovýto vzoreček. Je tam důležitý to, že ten skok je vždycky po pěti metrech. To znamená, všude se tady objeví pětka. Vždycky počítám průměr, to znamená dvě hodnoty a dělím dvěma. Vždycky tam bude vyjmenovat tedy dvojka. Čili já, když tady z z těch, to je raz, dva, tři, čtyři, z těch čtyřech sčítanců, když z nich vytknu těch pět polovin, tak tam to 1,5, tady toto hodnota bude dvakrát, to 2,1 taky dvakrát, to 3,1 taky dvakrát, protože jednou to stupovalo tady do tohoto průměru a po druhé to stupovalo tady do tohoto průměru. Jenom ty krajní hodnoty tam chodáci budou jenom jednou. Nakonec to teda nějak numericky vyjde, ale kolik to vyjde numericky, to mě až tak. Netrápí pro mě je důležitý, že tady tato myšlenka se dá zobecnit a že se dá zobecnit vlastně na libovolnou spojitou funkci a dokážu takto odhadnout integrál z libovolné, no ani vlastně nemusí být spojitá, z libovolné rozumné, tak mi tomu třeba integrovatelné a ta spojitost je lepší, ta přece nám zaručí, že některé věci tam že odhady tam fungují přesněji, tak integrál z funkce f se dá odhadnout, tedy přibližně, pomocí funkčních hodnot. No, to y0, y1, y2 a tak dál. to jsou jednotlivé funkční hodnoty té funkce f v bodech, který vlastně uh, tady by odpovídali. Těm jednotlivým rovnoměrným dělením intervalu od 0 do 20 na uh, celkem 1, 2, 3, 4 podintervaly. Čili když těch podintervalů, dejme tomu, uh, budeme mít n, budeme chtít mít zaručenou stejnou délku, uh, to znamená, délka bude délka celého intervalu lomeno n, označíme si tu délku intervalu h, tak. Uh, První hodnota bude funkční hodnota přímo v tom levém bodě, druhá hodnota bude oha dál, třetí hodnota ještě oha dál a tak dál. A vlastně tady máme obecně to lichoběžníkové pravidlo, ale když budete řešit nějaký konkrétní příklad, tak si myslím, že je jednodušší si to převést tady do tohoto, co už zvládnete tou selskou logikou. No, ale kdo má rád třeba obecní vzorce, tak ten může dosazovat rovnou sem. Jinak ta taktika je úplně stejná jako tady. Buď to mám zadaný, nebo vyplyne ze situace, anebo si zvolím nějakou jemnost toho dělení, tady to vyplynulo ze situace, že to různých dělení je pět, po pěti metrech. A spočítám tam tu funkční hodnotu, nebo od někud vezmu třeba, to můžou být nejenom vypočítané hodnoty z nějakého analytického předpisu, ale klidně to můžou být třeba naměřený data. Spočítám vždycky průměr a vynásobím délkou toho intervalu. Taky průměr, vynásobím délkou intervalu a ty jednotlivé příspěvky potom sečtu. Takže takhle vlastně dokážeme aproximovat určitý integrál. Nemusíme vůbec znát primitivní funkci. Nemusíme vůbec používat neurčitý integrál, jenom z funkčních hodnot. Ovšem, daň, kterou za to platíme, je, že tedy je jenom přibližně rovno. Tak, vypočet integrálu substituční metodou. To je vlastně taková náhrada za to, že pro nás je problematický integrovat složenou funkci. Jo? Složená funkce ta dělá při integrování neplechu hleda, že by to bylo v určitým smyslu hezký. A ten, To v určitém smyslu hezký znamená, hleda, že by se to dalo napasovat na obrácený vzoreček pro derivací složené funkce. Jo. Vždycky to tak, prosím vás, být nemusí, jo. Můžu třeba mít za úkol spočítat integrál z e na x na druhou a to je obrovská potíž, protože ten integrál vůbec neexistuje v množně elementárních funkcí. No. Ale můžu mít třeba zase ještě jinou situaci. Tak teď já napíšu takovýhle integrál. n e na x na druhou krát 2x. A tuto funkci integrujeme. To nám to vypadá, že to bude složitější než tady k tento integrál, protože e, jsme tam něco přidali, krát 2x, ale ve skutečnosti to bude mnohem jednodušší, protože to, co jsme tady přidali, to 2x, tak to je derivace té vnitřní složky, derivace toho x na druhou. A v takovém případě se dá udělat substituce, že e, za to x na druhou vezmeme novou proměnu. To znamená, že třeba když ta nová proměna bude t, tak x na druhou si označíme t a dá se tady tohle převést na integrál v proměné t. A to e na x na druhou potom bude e na t. Teď ještě co s tím 2x jo? a jak to dx změnit na dt. Tak co s tím a jak pracovat při této metodě, to nám právě říká ta substituční metoda. Ten základní vzoreček je tady, a když bych ho přečetl slovně, tak integrál ze složené funkce, kde vnější složka je f, vnitřní složka je φ, a je to vynásobený derivací té vnitřní složky, tak se dá napsat jako integrál z té vnější složky. Přes nějakou novou proměnou, a potom po výpočtu v té proměné T se vrátíme zpátky k té proměné X pomocí toho, že ta nová proměna je rovna té vnitřní složce. Když se na to podíváme čistě formálně, to bude možná mnohem jednodušší. Tak já, když tady v tomto vzorečku vezmu, že x je T, abych místo tady tohoto mohl psát t, tak místo fi s čárkou x dx píšem dt. Čili tady ta vnitřní složka je x na druhou, derivace je 2x a 2x dx rovná se dt by potom odpovídalo tady k tomuhle z tomu, že fi s x dx se bere jako dt. Jo, to znamená, že za 2x a dx já dosadím to dt, e na x na druhou je e na t a máme teda ten integrál z relativně škaredé funkce, součin a ještě složená funkce, tak máme napsaný jako jenom integrál z e na t, přes tu proměnou t. A exponenciální funkce se integrováním nemění, To znamená, že ten integrál bude zase e na t, a když za to t dosadíme zpátky x na druhou, tak máme e na x na druhou a integrační konstanta. A tady mám teda jenom mírnou modifikaci toho stejného. Já ani nepotřebuju, aby tady byla přesně derivace, ale když by to tam náhodou nehrálo až na nějaký konstantní násobek, tak ten konstantní násobek tam taky dokážu dodat. Koukněte se když tak na odpovídající příklady, které jsou vyřešeny ve cvičeních. Tak tady ještě třeba zmíněno, že ten vzoreček, který jsme si uváděli, že nám umožňuje zintegrovat funkci takovou, že známe primitivní funkci k tomu vnějšku a ten vnitřek je lineární funkce, tak ten se dá vlastně odvodit substituční metodou. A když chceme počítat substituční metodou určitý integrál, tak se mění i ty meze. A zase máme ve cvičeních nějaký příklad, který to hodně demonstruje. Máme tam práci na pružině, to je zase typický příklad na integrování, protože když stlačuju nebo natahuju pružinu, tak, tak podle toho, jak moc velká je ta deformace, tak tak velkou silou musím působit. No, to znamená, že ta, když natahuju tu pružinu, tak ta uh, deformace postupně roste, tak ta síla taky musí růst, a podobně to je při stlačování. Jo? Čili uh, proměná síla, nemůžu počítat uh, práci jenom klasicky součinem, musím tam zapojit integrál. A uh, v tom cvičení tam máme jednou v jedných jednotkách, po druhý v druhých jednotkách, po třetí zase v nějakých dalších jednotkách, aby jsme viděli, že teda numericky to vychází ten postup jinak, protože ta síla, když se jednou měří v newtonech, po druhý v kilonutnech, po třetí v milinewtonech, tak numericky vychází jinak. Ale pochopitelně teda ten výsledek potom ten je nezávislý na tom, jaký jednotky používáme, to znamená, že po převedení do stejných jednotek ty všechny tři postupy musí uh, dávat stejný výsledek. Tak to v tom příkladě uvidíte, že tak je. Nebo jste viděli podle toho, kdy sledujete tady toto video. Tak a závěrem se podívejme ještě na jednu úžasnou věc. A to je vlastně metoda, která nám umožní si rozšířit repertoár funkcí, s kterými dokážeme pracovat o funkce, které nejsou elementární. Někdy se to hodí třeba ve statistice, protože tam dost často potřebujeme třeba pracovat s gausovským rozložením s funkcí e na minus x na druhou a s integrálem tady z této funkce a integrál z této funkce není elementární funkce. Sice existuje, ale nedá se uh, zapsat pomocí konečního počtu uh, funkcí na klasické středoškolské kalkulačce. Nebo si nalistujte zpátky definici elementární funkce, jak jsme uh, si nadefinovali v první přednášce. A ještě jedna zajímavá věc. Tady třeba uvidíme, že každá spojitá funkce má nějaký neurčitý integrál. No jako důsledek věty, kterou tady vidíte na, na, na obrazovce. Když budeme mít nějakou funkci, která je relativně pěkná, třeba spojitost, ale stačilo by integrovatelnost na intervalu, tak tady k tímto vztahem je korektně definovaná nějaká funkce proměné x. A když ta funkce f je dokonce velmi pěkná, stačí spojitost, čili když ta funkce f je spojitá, tak ta funkce velký f, která má která je definovaná tady tímto integrálem, tak má derivaci a ta derivace je rovna tomu malému f. Pojďme si to osahat na něčem konkrétním. Čili když ta funkce f bude druhá mocnina, tak ft bude t na druhou a když to integrujeme přes proměnou t, tak integrál je t na třetí lomeno třema, dosadíme tam horní dolní mes, čili nejdřív x, dosazujeme za t, máme x na třetí lomeno třema, minus e, nula. 0 na třetí lomeno třema, tak to minus nula ani psát nemusíme. Jo? A opravdu vidíme, že vyšel neurčitý integrál z té funkce f. Jo, neurčitý integrál z toho x na druhou je x na třetí lomeno třema. Tady je to pochopitelný, protože jsme viděli, jak to vznikalo, protože ten uh, určitý integrál jsme spočítali pomocí neurčitýho. Jo? Ale tohle z toho se dá dělat i v případě, že ten neurčitý integrál třeba neumíme spočítat. Jo, dá se to třeba dělat i v případě, že ten neurčitý integrál neexistuje v množně elementárních funkcí, tak jak třeba u té funkce e na minus x na druhou, nebo tady to mám u funkce e na x na druhou. Jo. Geometricky, co se vlastně děje, tak si můžeme představit tady k na tomto obrázku. Máme nějakou funkci, aby jsme tam neměli kolizi v označení horní meze a té proměné, tak funkci proměné t, nějaký pevný bod a, a to x posunujeme a vždycky počítáme obsah tady k tohoto vyšrafovaného křivočaryho lichoběžníka na intervalu od a do x, z dola ohraničený osou x, z hora ohraničený nějakou tou funkcí. A když třeba ta funkce f je Chladná, tak když tady s touto hranicí se posuneme směrem doprava, tak tady ten obsah roste a já ten obsah pro každý konkrétní x dokážu vyjádřit jako integrál od A do X z toho funkčního předpisu. No a bude to závislí na tom x, to znamená, že ten obsah bude nějaká funkce proměna x. A protože to x je tady vlastně vstupní údaj, Té funkce a tady se vyskytuje v horní mezi, tak se tomu říká integrál jako funkce horní meze. A tohle to se dá udělat teda pro libovolnou integrovatelnou funkci a když ta funkce f je navíc spojitá, tak ta funkce velký f má dokonce i derivaci a derivace je přesně ta funkce malé f. Čili to vlastně, okolik nám přibývá ta ten obsah, tak ten to je vždycky rovno tomu, kolik máme tady k výšku mezi tou funkcí a tou osou x, tak to zase přece zní logicky. Že jo? To není zase nic, co by nás pobouřilo, že by to tak nemělo fungovat. Jo? Tak ono to tak funguje, protože já jsem vám nakreslil pěkný obrázek. Jo? Ale dá se ukázat, dá to fušku, ale dá se ukázat, že úplně stejný ide. Fungují pro libovolný spojitý funkce, a tady mám třeba teda cestu teď, jak pracovat s neurčitým integrálem z funkce e na x na druhou. Jo? Takže si vyberu nějaký startovací bod za to a, třeba 0, a ten neurčitý integrál vyjádřím jako integrál od 0 do x z tady této funkce a přejmenuji tam tu proměnu třeba na t a integrační konstanta. Jo, a máme hned tu primitivní funkci. Že to není teda jako úplně šikovný, to nás asi napadne, protože vlastně ten neurčitý integrál máme vyjádřený pomocí určitýho integrálu, ale ta, nezapomeňme, že ten určitý integrál dokážeme třeba numericky aproximovat. Jo? Ať už tím lichoběžníkovým pravidlem, nebo nějak jinak. Hm? A je to zajímavá věc. Většinou se člověk v učebnicích dozví to, co jsme dělali minulé, že začne se od neurčitého integrálu a ten neurčitý integrál se potom použije k výpočtu určitého integrálu, ale funguje to i naopak, že ten určitý integrál se dá využít k výpočtu neurčitého integrálu. O, základem je tady tato věta a hodí se to třeba, když ten neurčitý integrál spočítat neumíme. A určitý integrál pro konkrétní nějaký meze tak je, a konkrétní funkci tak je číslo, to dokážeme třeba aspoň aproximovat. O, čili někdy může být výhodnější jedna cestička, jindy může být výhodnější jiná cestička. Je to případ od případu jinak. A jako důsledek teda každá spojitá funkce má neurčitý integrál. Postačující podmínka pro existenci neurčitého integrálu nebo primitivní funkce. Jo, stačí, aby tato podmínka byla splněna a potom už ten neurčitý integrál existuje. A ta postačující podmínka je spojitost. Jakákoliv spojitá funkce je už dostatečně pěkná na to, aby se dala zintegrovat že teda někdy to nemusí být jako úplně přímočary a jednoduchý na počítání. To už je věc druhá. Tady řešíme existenci. Jako taková ukázka eh, někdy se dá. Už třeba jenom z toho, že funkce je definovaná pomocí integrálu jako funkce horní meze a z vlastností integrálu, tak se dá odvodit, že ta funkce bude mít takový nebo onaký vlastnosti. Tak tady mám jednu ukázku takovouhle funkci. Integrál od 1 do x, 1 lomeno t dt. Tohle to bude funkce proměna x a o té funkci se dá ukázat jenom s využitím pravidel, který jsme se naučili pro počítání s integrály, že ta funkce nám mění součin na součet, že mění násobení na sčítání a že mění, mám to tady ještě, jo, že mění umocňování na násobení. Jo, tak to si zastřeba, to je už spíš taková zajímavostka, tak si to projděte sami, že tady se opravdu v tom odvození používá jenom uh, substituční metoda pro integrál a aditivita integrálu. Žádný překvapení to není, jo, protože když si spočítáte tady tento integrál, tak vyjde logaritmus a o logaritmu víme, že má tady tyto vlastnosti. Že mění násobení na sčítání a umocňování na násobení. Možná si vzpomenete na film Marečku, podejte mi pero. Tam stojí student Kroupa starší u tabule a pomocí logaritmických tabulek násobí, protože právě ty logaritmy dokáží násobení převést na sčítání. A sčítání se dá třeba realizovat i tak, že uh, vezmete jednu vzdálenost, druhou vzdálenost, dáte je. Uh, k sobě, tak aby na sebe navazovali a změříte tu celkovou vzdálenost. Na tomhle principu přesně fungovalo logaritmické pravítko. Jo, čili to je taková jenom ukázka, že ty vlastnosti logaritmu dokážeme odvodit jenom z vlastností integrálu a tady k z této definice. Čili zase nějaká jiná cesta k odvození těch vzorečků, co znáte ze střední školy a co jste si asi odvozovali i na střední škole. No a na závěr už je tedy jenom zase zmínka o tom řetězu vytahovaném na střechu a jdeme na to trošičku jinak pomocí potenciální energie. Potenciální energie tělesa je součet potenciálních energií jednotlivých kousíčků a řetěz vysící z budovy, tak ten má každý kousíček v jiné výšce. Jo? Čili do toho vzorečku MGH se pro každý ten kousíček toho řetězu dosazuje jiné háčko. A když, ten, když to chceme potom všechno posčítat, tak máme součet z jednotlivých kousíčků a když se teda ten ta délka toho jednotlivého kousičku stáhne v limitě k nule, tak vlastně ten součet konečného počtu příspěvků se změní na integrál, který se sumuje nekonečně mnoho nekonečně malých příspěvků a máme dostaneme to stejný, co u, té, u toho přístupu, který jsme měli před chviličkou. Využití... No, vidíme, že ta potenciální energie je velice užitečná věc, že nám umožní řešit spoustu fyzikálních úloh. A jako takový využití je tady ukázaný lodní výtah, který dokáže nahradit soustavu dimadel a e, dokáže vám e, vytáhnout celou loď e, do Jo, zvednout celou loď o nějakou tu výšku, nakolik je ten uh, lodní výtah dimenzovaný a to teda nezávisle na tom, jestli máme zase nějakou další loď jako protiváhu, anebo jestli tam máme jenom napuštěnou vodu. No, takže závěr. Ukázali jsme si několik aplikací. Ty aplikace jsou vždycky na jedno brdo, že veličinu, kterou pro hezký případ, hezký případ znamená konstantní parametry, určím součinem anebo součtem několika málo příspěvků, tak v těch méně hezkých případech, kdy se ty veličiny mění spojitě, tak určím integrálem, že ten součet nebo ten součin Přejde v integrál. V vlastnosti integrálu, který jsme si představili, tak jsme se na ně zkusili i podívat v pojmech geometrických nebo v pojmech rychlost a věřím, že nám připadly přirozený a očekávatelný. Zobecnili jsme si pojem aritmetický průměr na možnost, od teď máme možnost počítat aritmetický průměr nejenom konečného počtu hodnot, ale i nekonečného počtu hodnot, čili dokážeme zprůměrovat veličinu, která je spojitě rozložena na nějakým intervalu. Střední hodnota, zase nějaká aplikace, další aplikace, Ukázali jsme si, že určitý integrál se dá numericky aproximovat, a řekli jsme si, jak. A ukázali jsme si, že se ten určitý integrál dá využít k zavedení uh, funkcí, který ani nemusí být elementární. Ukázali jsme si, že některé funkce dokážeme zavést tak, že to jsou integrály, uh, závi, nebo integrály jako funkce horní meze. Jo? jako důsledek jsme dostali, že každá spojitá funkce má nějaký neurčitý integrál. Ne vždycky se na něj dokážeme přímo sáhnout, jakože dokážu najít analytickou formuli v konečném tvaru, která ten neurčitý integrál vyjadřuje, jakože třeba integrál z x na druhou, x na třetí lomeno třema, ale při nejhorším mám možnost postupovat tady tímto způsobem. A ještě jsem přeskočil, ukázali jsme si, jak integrovat některé funkce, kde je vnitřní složka, ale v součinu tam máme ještě i derivaci té vnitřní složky, že se dá přejít k nové proměně a potom ten výpočet může být jednodušší. Ukázali jsme si substituční metodu a projděte si třeba příklady, protože na těch příkladech se to, myslím, pěkně osvětluje. Takže já vám děkuji. Za pozornost a věřím, že si ještě třeba, když si párkrát ještě projdete uh, tu přednášku, tak uh, že budete rozumět těm hlavním principům, až se to budete potom učit podrobněji, tak že budete rozumět i těm detailům, že si odnesete z té přednášky ty hlavně základní myšlenky, kde se s těmi integrály člověk setká, kde je využije, abyste to potom mohli využívat ve své praxi. My se k integrování dostaneme ještě i příště, kde se naučíme pomocí integrálu řešit rovnice obsahující derivace. Třeba takové ty rovnice, které jsme sestavovali na začátku semestru, které vyjadřovali Newtonův zákon ochlazování, že rychlost, jakou se mění teplota, rychlost, jakou klesá teplota, je uměrná rozdílu teplot. Tak příště se naučíme už najít funkční předpis, který mě udává teplotu jako funkci času a uvidíme, že tam se využijí integrály. A prozatím naschránou a budu se těšit zase příště.